Oficiální rámec představuje smlouva o spolupráci při provozu a ochraně vodohospodářského majetku, která byla podepsaná v roku 2002 hlavním městem Prahou a akciovou společností Pražské vodovody a kanalizace. Vlastníkem společnosti Pražské vodovody a kanalizace je právě společnost Veolia. Strážníci byli seznámeni, proškoleni s veškerou činností, kterou provádí společnost Pražské vodovody a kanalizace. Byli seznámeni se systémem vodovodní sítě, se systémem vodojemů a čerpacích stanic. Výkon služby strážníci vykonávají v rámci celého hlavního města, kdy se pohybují nepřetržitě v terénu, a proto mohou operativně reagovat v případě jakéhokoliv zjištění, poškození, narušení nebo poruchy některého zařízení nebo objektu vodního hospodářství. V uplynulém roce strážníci městské policie nahlásili celkem 53 oznámení o různých závadách nebo poruchách. Většině případů se jednalo o oznámení úniku vody z vodovodu či kanalizace. Hlavní město Praha a jeho vedení má pochopitelně zájem na bezchybné fungování systému dodávek pitné vody a kanalizace. Pro společnost Veolia se to pak představuje předmět jejich hospodářské činnosti a proto zájmy obou subjektů se zde logicky překrývají.